Ahoj děti, jsem kapka vody, velmi vzácné tekutiny. Možná si teď říkáte, co je na vodě vzácného. Vždyť je jí všude kolem nás dost a dost. Třeba v řekách, rybnících, jezerech a přehradách, kde se můžeme koupat a odpočívat. A když potřebujeme vodu doma, většinou stačí jenom otočit kohoutkem, takže si vlastně ani neuvědomíme, jaké máme štěstí. Na světě jsou totiž místa, kde je voda cennější než jakékoliv jiné bohatství. Cesta, kterou se voda dostávala k lidem, nebyla vždycky jednoduchá. Museli totiž hloubit studny, nosit ji daleko ve vědrech, nebo kopat kanály, kterými ji potom rozváděli k zavlažování polí nebo do svých domovů. Staří Římané pak vynalezli akvadukty, což byly mosty, kterými dopravovali vodu i do velkých vzdáleností. Voda také odpradávna pomáhala lidem v práci. Otáčela mlýnskými koly, pohybovala pilou nebo v podobě páry poháněla stroje. Dnes je za pomoci moderní techniky získávání vody mnohem jednodušší. Přesto je její cesta k vám do kohoutku a zpátky do přírody dlouhá a složitá. Pojďme se na to podívat zblízka. Vodu pro naši potřebu získáváme buď ze zemského povrchu nebo z podzemí. Povrchové zdroje dobře znáte. Jsou to například přehrady, většinou daleko od měst, které musí být chráněny před znečištěním ochranným pásmem. Na takových místech je koupání zakázáno. Dalším zdrojem vody jsou pro nás veliká podzemní jezera. Možná netušíte, že jedno takové je přímo pod ostravskou čtvrtí Ostrava Svinov. Z těchto jezer se voda získává pomocí studen nebo vrtů. Abych se ale mohla dostat až k vám domů, musí mě nejprve v úpravně vody v Ostravě Nové Vsi pořádně vyčistit a zkontrolovat, abych byla nezávadná a vy mě mohli bezpečně pít a používat. V úpravně vody se vyrobí přibližně 200 litrů pitné vody za sekundu. To je přibližně jedna plná vana. Nejdříve se voda provzdušní, aby se z ní odstranil oxid uhličitý a syrovodík. Fuj, ten ale páchne. Dále přidáváme vápenné mléko, které pomůže zlikvidovat další nežádoucí prvky, zejména železo. V sedimentačních nádržích klesne ke dnu kal, který je odváděn do čistírny odpadních vod. Dále protéká voda pískovými filtry, které zachytávají další nečistoty. A nakonec se do vody přidá roztok chlorové vody, která usmrtí bakterie a jiné mikroorganismy. V laboratoři mě pak důkladně prohlédnou. Ale pánové, to je snad až moc důkladné, nemyslíte? A pak už hurá do vodovodu a za vámi. Ostravskou vodovodní síť tvoří 1034 km potrubí, což je stejná vzdálenost jako třeba z Ostravy do Paříže. A jsem u vás. To by ale stačilo, škoda každé kapky. Voda z vodovodního potrubí se používá k mnoha účelům, to ale všichni dobře znáte. Spousta lidí například vůbec nekupuje balenou vodu. Proč taky, když se dá pít natočená přímo z kohoutku? Navíc tím pomáhají přírodě, protože nevytvářejí žádné odpadky. Tak co říkáte? Zkusíte to taky? Po použití mě čeká cesta kanalizací. Nejmenší potrubí má šířku kolem 10 cm, největší přes 2,5 metru. Abych se ale mohla vrátit zpátky do přírody, musí mě nejprve pořádně vyčistit. Kde? No přece v čistírně odpadních vod. Čistírna odpadních vod v Ostravě Přívoze je veliká jako několik fotbalových hřišť. Denně vyčistí 90 milionů litrů vody. To je asi tolik jako 35 bazénů na koupališti. Pojďme se společně podívat, co všechno vodu při čištění čeká.
Touhle obří trubkou přitéká do čistírny použitá voda z celého města. Na začátku čistírny prochází sýty neboli česly, které zachytávají největší odpadky a drobnější nečistoty, které se ukládají na skládce. Ve velkých usazovacích nádržích se podobně jako v úpravně vody na dně usazuje kal a nečistoty, které se přečerpávají do vyhnívacích nádrží. Kalem se ve vyhnívacích nádržích krmí bakterie produkující bioplyn. Ten se pak zachytává v plynojemu a využívá se třeba k topení nebo výrobě elektřiny. Není to úžasné? Všechno, co čistírna zpracuje, se dále využívá, aby se naše životní prostředí zatěžovalo co nejméně. V těchto aktivačních nádržích, které vypadají jako velké bazény, se k čištění vody využívají bakterie. Jsou to docela maličké potvůrky, které požírají různé nečistoty a odstraňují sloučeniny dusíku a fosforu. Aby se jich ale nepřejedly, musí se nechat zase chvilku vyhladovět. Odtud už je jenom kousek do dalších sedimentačních nádrží, kde zůstanou poslední zbytky kalu. A pak už hurá zpátky do přírody. Z čistírny nakonec vytéká voda, která může být někdy čistší než ta v řece. No a tady se naše putování vlastně uzavírá. Z řeky už je to totiž jen kousek do moře, odkud se voda vypaří a putuje v podobě mraků a páry nad pevninu, aby nám znovu napršela do přehrad nebo vsákla do podzemních jezer. V tomto přírodním koloběhu se tedy voda nikam nestrácí, jenom stále putuje v různých podobách a na různých místech planety. To ale neznamená, že bychom s vodou neměli šetřit. Kvalitní a čisté vody je pořád méně a méně. Ubývá také rostlin a lesů, které jí pomáhají zachytávat. Přece nechcete, aby se kolem nás vytvořila holá poušť bez života. Teď už toho víte o vodě mnohem více. Určitě je vám tedy jasné, že jenom tehdy, když se mnou budete vy lidé kamarádi a budete mnou šetřit a vážit si mě, můžu vám být na oplátku zase já stále užitečná. Protože bez vody se přece nedá žít. Takže naschledanou. Určitě se zase brzy uvidíme.